Domov ve Zboží je příspěvková organizace kraje Vysočina, která poskytuje sociální služby mentálně postiženým občanům. Zařízení má sídlo v malé vesničce Zboží v okrese Havlíčkův Brod. V průběhu posledních 10 let prošlo zařízení významnou změnou a jedním z výsledků je rozšíření poskytování sociální služby denní stacionář i do krajského města Jihlavy. Denní stacionář v Jihlavě na Pávově sídlí v bezbariérové nízkopodlažní budově. Klienti, kteří zde začali využívat služby od července 2022, mají k dispozici 2 místnosti pro denní aktivity, plně vybavený kuchyňský kout, místnost pro multismyslovou stimulaci snouzelen, terasu a 2 bezbariérové toalety. Okamžitá kapacita denního stacionáře jsou 4 klienti, kterým se věnují 2 pracovníci od 7 do 16 hodin. Denní stacionář je sociální služba hrazená dle aktuálního ceníku. Služba je poskytována osobám ve věku od 16 let s mentálním postižením, případně v kombinaci s postižením tělesným, kteří mají sníženou soběstačnost z důvodu zdravotního postižení. Dále osobám s autismem, o které je jinak pečováno v jejich přirozeném prostředí, nebo využívají pobytovou sociální službu. Posláním denního stacionáře je poskytnout takovou podporu rozvoje schopností a dovedností uživatelům žijícím v rodinách nebo sociálním zařízení tak, aby se jejich život přibližoval většinové společnosti a byl co nejvíce srovnatelný se životy jejich vrstevníků. V rámci služby denní stacionář poskytujeme klientům pomoc při zvládání běžných úkonů, péče o vlastní osobu, pomoc při osobní hygieně a poskytnutí podmínek pro osobní hygienu, podávání stravy, výchovné, vzdělávací a aktivizační činnosti, zprostředkování kontaktu se společenským prostředím, sociálně terapeutické činnosti a pomoc při uplatňování práv a oprávněných zájmů. Cílem služby je rozvíjet schopnosti uživatelů a snížit jejich závislost na službě, podporovat uživatele v samostatnosti a soběstačnosti, podporovat ve spolupráci s pečující rodinou maximálně možný rozvoj osobnosti handicapovaného, rozvíjet a udržovat dosavadní úroveň znalostí, dovedností a návyků, podporovat osobní zájmy uživatelů, umožnit výběr zájmových činností, poskytovat podporu ve vzdělávání a zajistit odbornou pomoc pečujícím rodinám. S klienty denního stacionáře se pravidelně věnujeme plavání, jízdě na kole, chodíme na procházky, jezdíme na výlety, hrajeme deskové hry na stacionáři i v městské knihovně, připravujeme jednoduchá jídla a nápoje, účastníme se akcí v městské části Pávov i v krajském městě Jihlava a o rukodělné činnosti je také mezi klienty zájem. Často pracujeme s přírodními materiály, které si klienti nazbírali v okolí stacionáře nebo vypěstovali na zahradě šípky, mátou, meduňkou a levandulí. Při práci s klienty vycházíme z uceleného konceptu multismyslové stimulace snouzelen. Individuální přístup ke klientům je pro nás prioritou. Každý klient má svého klíčového pracovníka, pravidelně jsou mapovány jeho potřeby. Při práci s klienty, kteří nekomunikují verbálně, pracujeme často s fotoalby, ve kterých si ukazují aktivity, kterým se chtějí věnovat. V rámci individuálního plánování poskytování sociální služby je s klientem pravidelně hodnocen a aktualizován plán péče a dílčí cíle v individuálním plánu. Při práci s klienty využíváme nástroje plánování zaměřené na člověka. Každý klient na denním stacionáři má vytvořenou mapu svých přání a potřeb. Velký důraz klademe i na spolupráci s rodinnými příslušníky a opatrovníky klientů, se kterými se pravidelně setkáváme na formálních i neformálních akcích a společně konzultujeme nejvhodnější nastavení služby pro klienta. Pokud vás služba denní stacionář zaujala, neváhejte nás kontaktovat na telefonním čísle 603 737 323. Rádi si s vámi domluvíme osobní schůzku.